Masa. Bez síra. Tak určitě bez vody. Bez pořádného stejku. Myslím si, že ano. Ne, naštěstí. Nemám. Ano. Asi 11. 4, 5. Asi 5. 12 až 14. Bílý jogurt a domácí mysli. To, co je v lednici. Míchaný vajíčka. Jogurt, žitný chléb s máslem a s marmeládou. Do nějaké italské. Do nějaké italské. Do nějaké luxusní restaurace. A holku svých snů už mám a uvařil bych něco doma. Rýžové nudle s kuřecím masem a zeleninou. Asi špagety s kuřecím masem. Nějaký vajíčka, no, bych zvládl. Karbonáry. Italská. Italská. Asi italská. Italská. Hamburgery. Smažený sýr s hranolkama a tatarkou. Tak asi nějaký burgery a nebo pizzu. Svíčkou s knedlíkem a kachnu se zelím a s knedlíčkem. Kuřecí maso s rýží. Špagety se sýrem a šunkou. Taky špagety a nebo rýži s nějakým masem. Těstoviny a kuřecí stehno. Trošku ano, ale není to tak hrozné. Já zase nemusím cukroví, takže není to tak velký přejídání. Naštěstí nemusím. O Vánocích se nehlídám, to je cokoliv. Ani ne. Cheesecake. Marlenku. Asi medovník. Čokoládový fondant. Čerstvý rajče, nesnáším. Rajče. Lečo. Bičí koule. Ano. Snědl, ale bohužel to není tak jednoduché. Asi snědl, no. Klidně celý kompost žížel. Nemám rád experimenty, takže nic zvláštního jsem asi takhle zajímavého nesnědl. Vůbec. Nevím. Chobotnici. Nevím, jestli to zvláštní, ale mě to přišlo zvláštní. Aligátora. 5? 6? 5x, 6x. 4x, když to přítelkyně dovolí. Tak hodně často, ne? Tak bych to měl říct, tak třeba 6x. Pořád. Adam Hložek, ten potřebuje růst, takže ten si myslím, že asi nejvíc je. Venda Polák. To asi Štěťa, Štětina Lukáš. Já. To asi ne. Určitě ne. Nevím chytat ryby a kdybych měl zastřelit zvíře, tak bych nedělal. Rybu ano, zvíře bych nezabil. Nevím, u nikoho jsem na jídle nebyl, takže nevím, kdo je rybaři. Logicky. Adam Hložek má nejvíce zkušeností. Asi David Bičík. Já.